chvilku odjíždím a odlítám do Anglie, tak jsem vám chtěla jen tak v rychlosti ukázat, co si beru sebou, hlavně asi ohledně jídla. Jinak si tady beru nějaké základní věci, jako je spodní prádlo, deštník, mám sebou teda i pláštěnku, nabíječky, základní hygienu, takhle přichystám v průhledné taštičce, abych to jedna letiště takhle dala a neměla žádný stresy. Mám jeden svetr, jednu mikinu, dvě tílka, tričko a triko s dlouhým rukávem, to je celý z mýho oblečení. Samozřejmě potom rychle, ve kterých letím. A potom tady nabit nějaký ty papučky, plátěnka, nesmí chybět. Pak tady mám ledvinku, kdybychom šli jen tak někam, jakože bez zabavu. Beru žehličku, market bere fen, ručník rychlo schnoucí. No a teď k tomu jídlu. Tady mám frusa, to mám zbalené granuly, tuňáka, sušený maso. Potom tam mám lžičky dřevěný a vidličky, nějaký oříšky, kýčko, krekry a věci, jo, protein ještě do kaše a na spolku věcí supermarket, takže jsme tak nějak domluvili. Potom tady mám ovoce, 3 jabka, 2 citrony na moji ranní rupinu, abych nemusela hnedka schánět. Okurku, papriku, 3 cibule a ke dlubnu. A tady už mám navařeno. Koupila jsem si v IKEA tenhle ten dvojbox. Dole mám bolonský špagety s těstovinama, celozrnnýma a nahoře sendvič, oříšky a okurku. A tady vlastně sebou ještě pro nás obě termík, co jsem dělala, na který máte momentálně už asi recept dole pod videem. A v bagu si sebou beru takové věci, jakože spray do nosu, do ucha, protože mě teďka trápí. Sluchátka, žvejkačky, nabíječku, powerbanku. Potom klasickou mojí průhlední pouzdro s dokladama, pas. Mám tam pojištění, peníze, měnu vyměněný libry, záchranou kosmetickou peštičku a peněženku. To je všechno. Takže ahoj, já jsem vlastně dát. Tvaroh s chia, malinama a ghitelou. A tady se mi kouří z vajíček a salátek k tomu. Takže dobrou chuť a hezký den. Moji, já vás zdravím při dalším videu. Tentokrát je to do série Zdravě na cestách, protože jsme se zase s Market, která tamhle sedí, vydali do světa. Tentokrát je to do Anglie, přímo do Londýna. A hlásím se až z letiště, protože jsem ráno lehce nestíhala, takže pokud jste nějaký záběry už viděli, tak jsou to záběry z rána. No a my se jdem odčekovat a potom se přihlásím, takže zatím beru vás sebou. Zvrat naší cesty, neletíme z dvojky, ale z jedničky. Proč, Market? Protože to není v schengenském prostoru. Jdu konečně naobídkovat, mám tady ty celozrnné těstoviny, bolonskou omáčku a parmezán. Super výhled. Super výhled, takže... Můžeme letět. Jsem tak ráda, že už jsme přistáli, protože to přistání bylo... No. Hurá. Jsme tu. Mělo nám pršet, svítí slunce, takže za to jsme fakt šťastní. A čekáme na bar. Jedeme na ubytko a já si jdu dát cváču, protože mám velký hlad. Mám tady nějaký tmavý chleba se sýrem, s goudou, humusem, k tomu okurku. A v Marks & Spencer jsem si koupila coconut water s tím, že tu lahev tady budu používat. Jsme na místě poblíž našeho ubytování, ale řeknu vám, je tady totální peklo se zorientovat v metru. Jakože... Už nikdy víc, to radši půjdu 2 hodiny pěšky. Večeři máme trošičku těstovin, Market kuřecí maso a grilovanou zeleninu. Já mám těstoviny s tuňákem a grilovanou zeleninu. Tady jsem na zítřek udělala kotel zeleninovýho salátu, vlastně jenom celozrnné těstoviny, kupa zeleniny, jogurt a kuřecí maso, sůl a pepř. Takže to jdu teďka rozdělit na půl a máme oběd na zítra. Dobrou chuť. Máme tu druhý celý den a začínáme ho vydatnou snídaní. Míchaný vajíčka, toast s avokádem, čedarem, šunkou, hruška a okurka. Krásný den. Thank you.
den jsme šli podél řeky a narazili jsme tady vlastně na Brook Market. Další den a já jsem k snídani připravila nějaký ovoce, zeleninu, potom tady máme avotoast se šunkou, opečený toustík se sýrem a vajíčka na gýčku. Dobrou chuť. Máme sobotu a vyrazili jsme na typický anglický nákup, který určitě musíte vyzkoušet, když tady budete. Je to Poundland a mají tam všechno vlastně za libru, občas se tomu říká, nebo takhle mezi Čechama i libra. Pobítku boloňské špagety s celozrnnými těstovinami a nahoře cheddar. Mňam, mňam, mňam. Na sváču si do města berem bílý jogurt, sušený ovoce, oříšky a granolu. My momentálně jdeme na Sky Garden, kde máme zamluvené místo a vstup. Ale teda hrozně fouká a hrozně moc. Tak jsme ujeli 35 pater za 15 sekund a jsme nahoře ve Sky Garden. Tady mají vždycky takhle napsaný na skle, co tam vlastně můžete vidět. Teda byla jakože real, tak Krispy Kreme donuts, lotu. Když odlítáme večer, tak jsem tady přichystala jídlo na celý den a teď vám ho představím, protože nevím, zda bude čas v průběhu dne. K obědu jsem uvařila těstoviny se zeleninou a vajíčkama, takový zapečený. Potom tady máme kaši ovesnou, vlastně z bloček, jablíček, voda, oříšky nahoře, aby nás to zasytilo. Potom tady máme toustíky se šunkou, avokádem, sýrem a vajíčkama. Tu nějaká v olivovém oleji, k tomu zeleninu v ledničce a tady, když by byla chuť nebo hlad, tak trutí se. Máme poslední celý den a tak jsme se vydali na English breakfast, protože to je prostě must have, a potom do Laše a Primarku. Koupila jsem si nádhernou bombu s lesníma plodama a konečně puk, šampo puk na špatný vlasy a nechci už prostě si mít vlasy těma chemickýma nesmyslama.
Je neděle večer, jsme už nějakou dobu odbavený. Byl to teda docela masakr, ty všechny věci tam nastřádat do toho kufru. Já teda mám ještě takhle tašku a na zádech baťoch. A byl to fakt masakr, to jsem nezažila, jako takový nákupy. Hrůza. Každopádně, teďka už čekáme u gejtu, za chvilku letíme a ozvu se buď z Prahy, kde budeme teda čekat až do rána na bus a potom vlakem vlastně do Hradce, anebo třeba až z domova. Dobrou, jsem vyřízená. 24 hodin bez spánku, 1400 km procestovaných všema možnýma dopravníma prostředkama a teď mě čeká vybalit tamhleto a někde uprostřed toho se nachází moje lažbomba, kterou si jdu okamžitě dát. Takže jsem v pořádku doma, Market taky. Co se určitě vyplatí vzít si do Anglie, je nějaký teplý oblečení, kor v tomhle období, protože oni jsou hodně otužilí a netopěj. Takže kromě metra je všude hrozná kosa. Takže vrstvit. A potom cestování všude na kartu. Takže hotovost, jakože tam se s tím neškrtnete. A co jsem chtěla říct je, že v jeden den jsme byli schopni projít všechny památky, všechny. Nachodili jsme necelých 20 kilometrů a je to fakt jakoby všechno u sebe, pak kolem té řeky takhle, jakoby do kolečka. A bylo to i jakoby docela pohodový, vyšlo nám počasí. Další den jsme měli úplně klídeček, to jsme byli vlastně jenom na tom Sky Garden a pak na kavču pokecat nějaký krámky a třetí den jsme měli Primark, a vlastně cestu domů, no, takže to bylo docela hardcore, ale ten poslední den je vždycky docela hardcore. No každopádně doufám, že jsem vám předala nějaký informace, které se vám budou hodit, třeba když právě budete cestovat do Londýna, do Anglie. Nezapomeňte si tu redukci na zásuvku. To si určitě nezapomeňte, to je velká věc, anebo si ji tam můžete koupit za 5 liber. No, každopádně doufám, že se vám video líbilo. Jsem ráda zase za další trip, za další procestovaný kousek světa. A do komentářů mi napište, kdo jste byl v Londýně a jaký na to máte pohled. No, můžete dát tomuhle videu like, pokud se vám líbilo a uvidíme se určitě u dalšího videa. Ahoj!